Já se přiznám, že jsem spoustu telefonátů, řekněme, ignorovala, sváděla to na děti a úplně jsem sbírala tu odvahu sem přijít, ale když už jsem ji přijala, tak jsem se upřímně těšila a byla to čest. Nemám, ale spoléhám, že to budou otázky týkající se dětí, kterým se teď maximálně věnuju a o kterých doufám, že aspoň něco budu vědět. Jestli má nějaký lék nebo recept na to, jak se držet psychicky v pohodě v tomhle pravzvláštním období. Jsem nervózní. Přiznám se, že jsem nervózní. Dlouho jsem nikde mimo jiné nebyla, takže to bude opravdu premiéra i s dospělým člověkem, ale těším se. Děkuju.